Dale. Hledám vás, pane profesore. Proboha. Vy se celá chvějete. Co se vám stalo? Ten obrázek, pane profesore. Jaký obrázek? Martinová, mluvte přece klidně. Vaše podobizna. Moje podobizna? Ano, upadla na zem. Paní profesor Brunsvík vás chtěla. Já jsem jí nedala. Ale proč jste jí nedala? Přeci jsem nemohla. Proč? Co vám v tom bránilo? Proč? Protože...